A v těchto dobách žilo jedno nenasytně zvědavé slůně, které celou Afriku naplňovalo svou nenasytnou zvědavostí. Proč je obloha modrá? A proč je tráva zelená? A proč mám 4 nožičky? Juchu, juchu! Proč mám 4 nožičky? Proč mám 4 nožičky? No tak strej do hrochu! Strej do hrochu! Strej do hrochu! Proč mám 4 nožičky? Strej do... Teda, slůně, jestli nepřestaneš zlobit, tak tě sežere krokodýl. Jen pojď blíž, Maličký, já ti to pošeptám. Co to děláš, slůně? Já se můžu podrbat za uchem. I za druhým. Juchu, i na zadečku. Sloni, kde jste, kdo to je skvělý? No tak sloni, kde jste, kdo to je skvělý?